Gracias. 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 Adiós. Yeah, hurá, hotel. Konečně postel. Buenos días. Buenos días. Tiene habitación, por favor. La habitación número 5. Buenas noches. Jdeme se vyspat. To byl ale dlouhý let. Kde máme pokoj? Musíme vyjet výtahem do třetího patra. Nebo chceš pěšky? Už se vidím v peřinách. Studený. My jsme tak šťastní, že je ta voda tak studená. Že jo. Pozor na vodní víry. Pamác, pamác. A taky bacha na ryby. Mňam, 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 mňam. Zdálo se ti to? Mně? Mně taky. To byl ale hrozný sen.